Takže zdarek si mi a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme video zase z OMSI dvojky. Jsme na mapě Pražský Citybus na lince 143. A jsme tady dneska s autobusem Karosa B961. Je to ta verze před modernizací, takže má například jinou masku, jinou přední masku, nebo třeba okna má uchycený v gumě a nemá je lepený tak, jak ta verze po modernizaci. Tak jo, takže ještě si prohlídneme autobus zevnitř a jdeme na to. Tak, máme cca za 2 minutky odjezd, takže to uděláme trošku rychle. Asi všichni ten autobus moc dobře znáte, vychází to z té solo verze, která byla dostupná společně s mapou Pražský Citybus linka. Teď nevím, jak je ta linka, ale okolo těch Nových Butovic, ta první verze toho pražského Citybusu. Takže to bylo dostupné spolu s tou mapou ten autobus a tohle je modifikace od Martio 515. Takže takhle to vypadá vevnitř, tady kabina, klasika, všechno prostě pěkně udělané, pěkné textury. Takže autobus je prostě takový fakt pěkný. Tak jo, takže máme 2 minutky, takže si zavřem a můžeme vyrazit. A počkáme na nástupní zastávce. Tak, nemáme tady žádný denní svícení, takže musíme normálně rozsvítit. Tak, tady trošku vybočujeme do pruhu, takže musíme tady dát pozor na auta, co jedou v pruhu. Tak, nastupování je zadníma dveřma, takže super, že to tady u toho modelu prostě funguje. Jo, to třeba je škoda, že u nějakých městských autobusů, je to nejde prostě tak lehce změnit u nějakých modelů, protože ono to občas chybí, no. Když prostě semka vezmete nějaký zahraniční model a je tam nastupování jen předníma dveřma, to je prostě škoda. Ono se to dá nějak změnit určitě ve skriptech, ale tomu stejně většina lidí nerozumí, takže se to nikdy nezmění. Tak, máme 14.58. Jo, mě teda zvláštní, že nám to nepípe, tak jak by mělo. Já si to tady přepnu na tu odchylku. Aha, tak teďka nám to bude jasně. Tak, super. Takže můžeme odjet. Tak, mělo by tady fungovat hlášení. Příští zastávka, jo. Koleje Strahov. Super, hlášení funguje naštěstí fakt dobře, takže to je prostě pěkně udělané to hlášení. Ale to i u toho druhého pražského Citybusu, takže paráda. A dodává to hrozně moc na realističnosti, no, to hlášení. Koleje Strahov. Příští zastávka Malovanka. Tak, tady jim otevřeme i vepředu. No, totiž když jim otevřu i vepředu, tak začnu nastupovat i vepředu, to je super. A tady u těch kolejí je vždycky strašně moc lidí, jo. Tak, ale šup šup, už máme maličko zpoždění, 1,5 minutky. Tak, teď na tu Malovanku, tam je docela kopec dolů. A je to fakt krpal, takže tady docela se dává asi brzdám jako zabrat, no. Protože člověk mu furt musí brzdit. Je teda pravda, že ten autobus, tady můžeme, tady by měla být, tahle páčka nalevo by měla být vlastně brzda, ne? Motorová. Ale asi nefunguje. Aspoň se mi ho teda nedaří zatáhnout. Budeme muset prostě brzdit normálně klasickou brzdou, no.
A tak ono to vlastně brzdí trošku motorem samo, když... Když normálně se šlápnu brzdu, tak slyšíte ten zvuk, takže to asi bude nějak i brzdit motorem a nejenom těma vzduchovýma brzdama. Zkoušel jsem mapu teďka přeinstalovat, protože na Davidské mi z autobusu z nějakého důvodu nevystupují vždycky všichni lidi. Malovanka, příští zastávka, vozovna Střešovice. Takže já doufám, že tam všichni dneska vystoupí. Je to prostě takový divný, jo. Fakt mi jako všichni nevystoupí, třeba vždycky tak 2-3 lidi zůstanou prostě v autobusu, no. Tak necháme ještě otevřeno, počkáme na ten semafor. Ale jedeme krásně na čas, takže úplně paráda. Jinak jezdí tady i šaliny. Takže jezdí tedy krásná T3 a T6. A ty modely těch šalin jsou tady fakt jako perfektní, takže to taky dodává strašně moc na tom dobrým pocitu. Tak, tady se takhle jede po kolejích chvilu. Člověka to baví, no, jezdit na té mapě. A proto říkám furt, kdyby nějaká taková krásně zpracovaná mapa byla i z Brna, tak úplně top. Jinak co se týče brněnského obsahu, tak kdo jste ještě neviděli Marvyho video, jako ten trailer k připravované úpravě na Urban Way, brněnské úpravě na Urban Way, tak doporučuji zkouknout, dávám to do popisku videa. Je to úplně skvělá úprava, v pondělí to Marvy uvolní ke stažení, takže příští týden očekávejte video. Aha, to jsem moc nedobrzdil. Takže příští týden očekávejte video z nějaké brněnské mapy. Super. Právě s tím Urbanem. Minule jsme jeli na mapě Brno-Líšeň a přemýšlím, že bychom si zajeli na mapě, jak se jmenuje vlastně ta druhá mapa, je to od autora SO205, na té druhé brněnské mapě, ta není tak pěkně zpracovaná, ale má tam dobrý hlášení, ještě teda to starší hlášení, teď už to mluví nějaký daber, předtím to byla nějaká paní, ale je to fakt taky docela dobře zpracovaný ta mapa, ale je spíš pravda, že tam jezdí spíš kloubový autobusy, no. Ta úprava je právě na solo verzi, ale je tam teda linka 69, kde bychom vlastně mohli vzít tu solo verzi, takže jo, asi se projedem tam na té mapě. Musím ji zprovoznit, pořádně otestuju, aby mě fungovala na 100% a ještě tak bychom vzali ten Urban Way na tu mapu, no. Tak, já doufám, že tady nějaký ty šaliny teda potkáme. To by byla škoda, kdybychom žádnou nepotkali, když jsou ty modely tak hezký. A teďka tady u té vozovny budeme za chviličku přejíždět taky na koleje a pojedeme docela dlouho po kolejích. Teda ale dneska mám štěstí na ty červený tady teda. Vždycky to všechno profrčím hezky na zelenou. Dneska mě ty semafory dávají zabrat.
Vozovna Střešovice. Příští zastávka Prašný most. Trošku pak u té Davidské je ta mapa taková náročnější, takže se tam hodně načítá objektů. Ale jako není to nějak nic hroznýho ta mapa, no. Já teď před náma můžeme vidět dvě té trojky. Za jednou pojedem a druhá jde proti nám. No prostě fakt pěkný modely. Tady pozor, tady je přechod. A jsou u něho čočky a teď tam prochází teda chodec, takže... Takže máme určitě na stůj, no jasně. Oni totiž moc z dálky nejdou vidět, no, takže... Člověk, když tady letí, tak je to docela blbý. A jezdí tady jak v solo verzi, jako v jednovozové verzi, tak takhle v soupravě dvou té trojek za sebou, no. Prašný most. Příští zastávka... Ještě se na to podíváme zvenku, na tu šalinu. Prostě úplně, tyjo, pecka. Peckovní. Mám takhle na F4. No, prostě fakt pěkný modely. Pěkný, hodně pěkný modely. Nevím, jestli ty čočky na nás vyjdou. Nevyjdou, OK. Tak tady budeme muset ještě počkat. Ale fakt nevidím žádnou T6, to je škoda. A tam jede vzadu. Tam od Davidské, no tak super. My tady zatáčíme doleva, ale bohužel... Je to teda fakt tady na dlouho, vždycky s těma čočkama. Občas se mně stane, že to hezky stihnu, ale... Když to člověk nestihne ty čočky na poprvé, tak tady stojí docela dlouho, no. Teďka auta mají zelenou doleva a já bych klidně vlastně mohl na ty čočky jít doleva. Nechápu, proč ty čočky teď doleva prostě mě nepustí. To je hodně škoda, no. Sice ta zelená doleva byla krátká, ale aspoň jedno auto by to pustit mohlo. Tak, tam vidíme T3 a za něj hned ta T6. Fakt pěkný prostě modely. Člověk má fakt pocit, že je v Praze, tyjo. Tak, tady nabereme pěkný zpoždění. Už máme minutu a půl zpoždění a to jsme teprve vyjeli z té zastávky, tyjo, no. A vezeme docela dost lidí, teda, koukám. Tyjo, tak ale už. To je teda masakr, no. Teď mají zase ty auta. No tak to ale ne. A nedělám nic špatně, ne? Tady nemůžu prostě nějak si navolat ty čočky, že jo? Nějak předvolit. To tady nejde, takže... Tady prostě padá samo, že jo? V nějakých intervalech. No, konečně. Tak, tady člověk ještě jede takhle po kolejích, ale za chviličku tady se hned přejíždí na silnic.
To je pěkná kola, a to je k tomu semaforu. No, nabrali jsme tam asi 2,5 minuty zpoždění, to je teda... teda fakt dobrý, no. Tak, tady Kafkova. Kafkova, příští zastávka, Davidská. Tak tady je hodně zajímavý kruháč, řekl bych asi takový nejznámější kruháč v Praze. Tady na něm dělá hodně řidičů prostě chyby, protože on je dvouproudej, ještě prostě prostředkem projíždí šaliny, takže to je jako hodně hustý tady, no. Ale jako co tak chápu, tak šaliny tam mají dej přednost v jízdě, takže nám dávají přednost, takže se jako oni zase tak nemusíme jako bát, no. Jo, tady kdyby teď jela šalina, tak by mě teda správně asi měla dát přednost, co chápu. Jestli to chápu dobře. No, tady kdyby vedle nás teďka najelo auto od toho levýho pruhu, tak nevím, jak se tady stočíme, tady si musíme prostě nadjet. Pořádně, naštěstí tam nikdo nejede. Tak a tady přichází konečná zastávka, ta je hned tady za rohem. A tady by měli teda správně všichni vystoupit, no tak uvidíme. Davidská, přestup na metro a konečná zastávka. Prosíme, vystupte. No, tam stejně teďka... že jo, nějací lidi tam sedí. Abyste mě dopl kameru, super. Jo, tady vidím, že jeden člověk sedí. Jeden člověk tam zůstal, nevystoupil, nevím proč prostě, no, takže... to bohužel. No, on bude vystupovat až teďka, protože se to přehodilo na tu konečnou zastávku, ty panely. Tam je teďka, myslím, napsaný, prosím, nenastupujte, nebo nenastupujte. A tady jsou právě ty koneční zastávky. Tak, až teď vystoupil vlastně. No, tam je ta stopka, tak no, stejně otevřem prostě všechny dveře, nic to vyvětrá ten smrad vodních. Tak, vypneme světla, ty se vypínají takhle. Tak, tady vypneme motor. No a jsme teda na konečné. A odsaď vlastně jezdí potom ta linka zase zpátky na Strahov. A... mapka je za mě jako, já už nám to hlásí odjezd, že už bychom asi měli jet, to už, to teda tady nemáme moc čas. Je to tak, no. Ale my už dneska naspátek nepojedeme, my to dneska ukončíme tady na Strahově, jasně na Davidské. Tak jo, takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud byste chtěli další videa třeba z takových pražských map, třeba ještě z těch nových Butovic jsme pořádně nejeli, jeli jsme vlastně linku 219 a... ale ještě jsme na linku 235, takže pokud se vám líbí tyhle videa z českých map, tak dejte like, dejte odběr. Kdybyste měli nějaký nápad, nějaký návrh na video, nějakou dobrou kombinaci autobus a mapa, tak budu rád, když mě to napíšete do komentářů. A já se s vámi loučím a těším se na vás zase u dalšího videa. Tak jo, tak zatím zdarec.